Čaute lidi u dalšího videa a dneska budeme vykrádat školu. Tak jo, já to nebudu okecávat, jdem na to. Lidi, pokud vás takový videa budou bavit, tak tady dejte aspoň 25 lajků. Tohle musím pořádně rozjet. Ententíky 2 špalíky čert vyleze z elektriky, narazí si nos boule byla veliká jako celá Raspušo, drž hubu. Dejte lidi, našli jsme tady takový počítače. Nemáš co hrát, vývar skrtka, musíš si dát. Tohle je největší píčovina, co jsem kdy slyšel. Lidi, dívejte, tady je tutoriál, jak hackovat od Destra. Mám tam napsat, že Víťová máma smrdí. Lidi zo každý like dostanú jednu vodku. Raspušo, ty seš největší žebračka na světě. Jdeme na to. Lidi, musíme ukrást tento trezor, ale nejdřív musíme najít klíčky. Lidi, to je dobrý nápad, možno by tam mohla byť vodka. Jupi, idem hľadať vodky. Kurva, Raspušo, proč zhasínáš světla? Hahaha, doj ti kryplo malo. Vině rakouská. Do prdele, lidi, nikde tu nic nevidím. Musíme jít dál. Lidi, v kuchyni nic nebylo, teď se jdeme podívat do učebny A2B. Fizi, dobrý nápad. Tak lidi, teďka jsme v učebně A2B. Fizi, dívej, tam jsou ty klíče. Víťo, skvělá práce, honem jdem je vzít. Tak lidi, už to odemykám. Ty vole, tam jsou fyziho mazlíšci? Kurva drát. Fyzi style, to je pecka. To je má vodka.